Zdravím všechny příznivce počítačových i konzolových her. Já jsem Seven a vítám vás u další epizody 90 vteřin. Battle.net je tu známý skoro 20 let, akorát Battle.net už nebude. Blizzard ho v následujících dnech chystá přejmenovat, protože je pro zákazníky název matoucí. Do názvu by nejraději zakomponovali celé slovo Blizzard, kromě jména ale zůstane vše při starém. Konečně víme, co můžeme očekávat od Battlefield 1. Na oficiálním webu se nově chlubí 9 mapami a 6 herními módy. Jejich kompletní seznam naleznete na webových stránkách Battlefieldu, navíc v češtině. Hráče působí na Activision nátlak ohledně remasteru Modern Warfare, o který je mimochodem snad větší zájem než o Infinite Warfare. Nelíbí se jim hlavně to, že hra nebude prodejná samostatně a bude k dostání jenom k Legacy a Deluxe verzi Call of Duty Infinite Warfare. Jestli Activision tlaku propadne, to se dozvíme před vydáním hry. Hideo Kojima na Tokyo Games Show 2016 odpovídal na otázku, kdy chystá svůj nový titul Death Stranding vydat. Kojima je trochu tajemník a z jeho indicií je patrné, že to bude do konce roku 2018. 14. října přijde beta verze Call of Duty Infinite Warfare pro PlayStation 4. Původně se zdálo, že by se o pár dní déle mohla objevit i na Xbox One a PC. Nastala ale změna. PC verze z neznámého důvodu nebude vůbec. Vývojáři Adrift by chtěli přidat podporu PlayStation VR. Rozhodnutí však chtějí nechat na fanoušcích, které požádali, že pokud mají o PlayStation VR verzi zájem, mají to dát hlasitě najevo. Čas pro dnešní epizodu vypršel. Děkujeme obchodu s herním oblečením a herními doplňky Gamblery.cz, že podpořili 90 vteřin. Jejich tričko Fallout mám teď mimochodem na sobě a vy ho můžete mít taky. Až do odvysílání dalších 90 vteřin máte na jakoukoliv Gamblery.cz objednávku 10% slevu. Pokud hledáte kvalitní herní oblečení nebo doplňky, mrkněte na gamblery.cz. Odkaz i slevový kupon vidíte právě na obrazovce, nebo ho naleznete v popisku videa. My se uvidíme zase za týden. Díky za sledování nové epizody 90 vteřin. Pokud se vám pořad líbí, nezapomeňte hodit like, napsat komentář či rovnou odebírat. Ale pozor, máte na to už jen pár vteřin. Rychle!